Nordvideo uvádí. Příběh nám všem tolik známý, co na plátnech kin dlouho uzrává. Příběh, to promiňte páni, kdo asi z vás by byl džungle král. Houpat se na stromech kříši dravců, mít sílu znát moudrosti medvědů. Být chtivý jak had, lehko řekne se snad, a pak, když přijde noc, přespat v úkrytu lvů. Příběh o přátelství zvláštní, upřímné lásky, jak by ne, když ze všech těch zvířat, které v džungli poznáš, své přátelé máš, tak utíky s nimi klidně dráš. Vždyť ty jsi džungle král, tak každičký den, každý den užívej, když tolik přátel máš. Smutný Balu. Hej, vrať se zpátky! Budeš toho litovat! Tohle jsem tady ještě neviděl. Co jsi vlastně zač? To musí být studený tesák. Co teď budu dělat? Už dost, tak dost! Nech mě jít! Mowgli! Mowgli! Mowgli, ozvi se! Mowgli, kde pak jsi? Mowgli! Přestaň se schovávat, Mowgli! Viděl jsi ho? Mm-mm. Tentokrát se schoval opravdu dobře. Sadím se, že se zlobí, protože ho Balu uhodil a proto nám nechce odpovědět. To přece říkal i Balu a má hroznou starost. Pojď, Akru, musíme ho co nejdřív najít. Kde zas je ten hloupý had? Ká! Volala jsi mě, Lalo? Co pro tebe můžu udělat? Hledám Mowgliho, neviděl jsi ho, Ká? Ne, tady se neukázal. Neříkej mi, že ten kluk zase něco vyvedl. Bojím se, že ano. Mowgli se dnes odpoledne ztratil. A protože je v džungli studený tesák, tak o něj máme strach. Studený tesák, říkáš? Lalo, běž Mowgliho hledat k vodě. Studený tesák se rád schovává ve vysoké trávě u vody. U vody, jasně, díky, Ká. Ale dávej si pozor, kam šlápneš. Jestli Mowgliho chytil studený tesák, tak jeho neštěstí začalo.
činnost dokáže zachytit pach lidského mláděte. Můj, u kde jsem to přestal? Zahlédl jsi ho, Kiči? Napřed mi řekni, jak jsi o mě věděl, Bagíro. Kiči, teď není čas na legraci, tak viděl jsi Mauglího? No dovol, co dneska všichni kvůli Mauglímu tak vyvádíte. Asi to bude opravdu vážné. Bagíro! Jsem ráda, že jsi tady. I ty, Kiči. Je tu někde Mauglí? Ne, neviděli jsme ho. Ká říkal, že studený tesák bude poblíž vody. No, jestli hledáte studený tesák, slyšel jsem, jak Balu říká, že je nahoře u severní řeky. U severní řeky? To si nám nemohl říct dřív. Ale já nevěděl, že je to tak důležité. To je celý, Balu. Půjde tam k řece úplně sám. Lalo, sežeň všechny a přijďte k severní řece. Já poběžím napřed. Hodně štěstí. Hej, co se tu... Ach jo. Nejspíš bych jim stejně jenom překážel. Mauglí. Doufám, že jsi v pořádku. Kdo je tam? Poslouchej, jsem moc hubený, aby ses pořádně najedl. Vrať se do řeky! Nepřibližuj. Řekl jsem, nech ho být. No. Balu, nedej se.
další. Lidské mládě je pod mou ochranou, jděte pryč. Mauglí, jsi v pořádku? O mě se nestarej. Musíš pomoct Baluovi, rychle. Napřed tě z toho musím dostat ven. Ale Balu potřebuje pomoc. Balu bude v pořádku, na toho si žádný krokodýl nepřijde. Nech toho, není to k ničemu, Bagíro. Ještě to nezdávej, Mauglí, teprve jsme začali. Hej, už se to otvírá. Zkus se o to pořádně opřít z druhé strany. No, ano, to je dobrý nápad. Dobře, teď. Dokázali jsme to. Co se tam děje? Balu! Balu! Pojď se mnou, Mauglí. Mohou tu být další krokodýly. Ale Balu nás potřebuje. Mauglí, copak nechápe, že Balu tu riskuje svůj život jenom proto, aby ses mohl zachránit? Vždyť se na tu nohu ani nepostavíš. Jak bys chtěl pomoci? Ne, nejlíp mu pomůžeš, že odtud vypadneme. Pojď. Díky nebesům. Jsi celý a zdravý. Přesto se tváříš smutně. Proč se s vámi taky nevrátil Balu? Rozumím. No, půjdeme domů.
Jestli hledáš Mauglího, tak před chvílí odešel. Lury mu přinesla jídlo, ale vůbec neměl chuť. Tak jsem mu s tím pomohl a snědl to sám. Lalo, nech ho být, potřebuje být sám. Neseď tam pořád. Pojď si se mnou radši hrát. Kiči, Kiči, běž a nech teď Mauglího na pokoji. Jen jsem ho chtěl rozesmát. Mauglí? Hm? Chtěl bych tě poprosit o laskavost. Mohl bys jít se mnou? Hej! Mauglí, ty sníš? Mauglí, Mauglí. Mauglí, zvířata spolu nesmějí nikdy bojovat, pokud to není otázka přežití. Ale když přítel potřebuje pomoc, musíš to udělat. Pak budeš žít podle zákona džungle. To je přesně zákon džungle, hm? No, promiňka. Co pak ten had asi od Mauglího může chtít? Tak jak pak se ti hojí ta zraněná noha? Je to lepší, díky. To je dobře, může se ti hodit tam, kam jdeme. Ká, víš jistě, že mě chceš mít sebou? Naprosto. I když jsi ještě malý chlapík, dokážeš mi hodně pomoci. Myslíš, to všechno díky Baluovi, ten mě učil zákony džungle. Ach ano, Balu, stýská se ti po něm, viď? To tedy ano. Hej, není tohle severní řeka? Přesně tak, lidské mládě. A teď se drž, protože ti ukážu, jak moc jsem rychlý. Páni! Už jsme na místě, Mauglí. Ale tady přece nikdo není. Jen poslouchej vítr. Čichej pachy, co nese řeka. Co pak tě to Balu také nenaučil? Mhm. To je ono. Ponoř se do toho a všechno ucítíš. Balu? Ano, je tady. A dlouho tady už nezůstane. Má v úmyslu odejít z džungle, jakmile se rozloučí s přítelem. Takže je v pořádku. Kde je? Když použiješ svůj nos a uši, tak ho najdeš. Aha. To je pak studeného tesáku. No, zkusím to znovu. Aha. Sám to nedokážu. Jo! Balu! Rád tě vidím, Mauglí. Dlužím ti omluvu, protože kdybych tě neuhodil, nic z toho by se nikdy nestalo. Ne, je to má vina, Balu, prosím tě, odpusť mi. Proto jsem požádal K, aby tě našel. Potřebujem tě, abychom ho zachránili. No, ale já myslel, že je to tvůj nepřítel, Balu. Mauglí, vzpomeň si, co jsem tě učil. Zvířata bojují jen o přežití. No tohle je zákon džungle. Správně. Phew. Mm-hmm.
Balu, neopouštěj mě. Nejsem pro tebe dost dobrý učitel, Mowgli. Bagheera tě naučí všechno, co je potřeba. Samotný Bagheera mi nepomůže. Balu, prosím tě, neodcházej. Slibuju ti, že od teďka budu ten nejlepší žák. No, když to vidíš takhle, tak zůstanu. Z toho mi tedy vstávají šupiny. Ano, na jeden den sentimentu až dost. Co říkáš, Ká? Půjdeme? Výborný nápad. Víš, Mowgli, hodně jsem přemýšlel o tom, co se stalo. A chci, aby si zpamatoval, že co jsem udělal, bylo pro tvoje vlastní dobro. Jednou si to sám uvědomíš, až budeš starší a moudřejší. Zákony džungle jsou důležitá věc. Moc důležitá. Jen ho nezačínej zase rozmazlovat, Balu. Kdo ho rozmazluje? Neměl jsem v úmyslu ho rozmazlovat. Chtěl jsem ho vzbudit. Dobře, fajn, ty starý mrzoutem. Komu tady říkáš mrzout, ty úlisná kočko? Jen bych ti rád řekl, že Mowgli ho učím už dlouhé hodiny. Hrozně ho to baví. Když jsem takový mrzout, tak proč za mnou pořád chodí? Protože ho to baví, proto. Mowgli? Na českém znění spolupracovali Petr Neskusil, Filip Švarc, Zdeněk Mahdal, Vojtěch Hájek, Nikola Botočková, Jaromír Meduna, Bedřich Šetena, Ludvík Král, Regina Zandová, Martin Zahálka, Martin Gust, Dušan Matuška, Leoš Lanči a Martin Kot. České znění vyrobila tvůrčí skupina Josefa Petráska. When lessons that you often learn mean danger lurks beneath the stars. So take good care of nature's friends, and they'll take good care of you. Then we can all